V Hradeckých Kuklenách město rekonstruuje bytový dům na pražské třídě 559, kde bude 11 nových městských bytů, včetně jednoho bezbariérového. Je to velká investice města, vznikne zde 11 nových bytových jednotek různé velikosti. Objekt jsme převzali, probíhají zde dokončovací a reklamační práce, bude předán majetku, aby pronajímal tyto byty. Město přípravu rekonstrukce objektu zahájilo před několika lety a samotné stavební práce začaly na podzim v roce 2020. V rámci kompletní rekonstrukce došlo například k výměně topení a oken a opravena byla také střecha.